Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou s prázdný obdelník a pustíme se do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Počkám. Děkuji. Slyšel jsem. Přečti sloupce nebo sloupečky. Máme číst slabiky, tak si ty slabiky nejdříve zopakujeme. Tak, máme tady tři motýly. Motýl s, motýl m, motýl l a poletí na kytičku A. Já nějakého odstartuju, vy to přečtete a já pro kontrolu potom řeknu, co jste měli přečíst. Ano. sa. ma. la. Výborně, jde nám to. Tak pozor, změnili jsme kytičku. Ano, já už ale teďka nepojedu od zhora dolů. Budu motýly střídat. Tak dávejte pozor, jakého motýla dáte do pusy. Me. Le. Se výborně, nenecháte se zmást tak. Zase jsem změnil kytičku. Co to je? Přečti, jenom kytičku. Ne a. A. Takže dlouze protáhneme. Dávejte pozor, který, motýr, který motýl, vyletí. La. Sa. Ma. A ještě změníme. Uvědomte si, na jakou kytičku. To je dlouhé E. E. Tak jdeme na to. Le Me. Se. Jsme si to všechno procvičili, vrátíme se do cvičení. No a nyní přerušte video a samostatně přečtete co? Ano, sloupce, sloupečky jednotlivých slabik. Tak, přerušte video, dejte se do práce a zase se vraťte, protože budeme ještě procvičovat slabiky. děkuji. Tak pro kontrolu ještě přečtu já. Ano, tak jedeme na to. Můžete klidně se mnou. Se, sa, se, sa. Druhý sloupeček. Ma, sa, la, sa. A jen třetí sloupeček le me se se poslední la ma la ma výborně a všechno ještě procvičíme tak a dáme si to dvojkou a čtěte. Se. Sa. Se. Sa. Ma. Sa. la sa le me se se la. Ma. La. Ma. Výborně, tak kdo jste to vydrželi až sem a procvičovali jste všechno, tak jste borci a já vám gratuluju a a nějak se odměňte, třeba s majlíkem, anebo ještě, hele, přečtěte to cvičení někomu, on vás určitě někdo pochválí.